moji milí, všechny vás moc zdravím. My jsme se vydali, jak už jistě všichni víte z posledního vlogu, na Oktagon do Česka. Pojďte se podívat na to, jak jsme si to užili. A bylo to opravdu fantastické, musím říct, vypnout bez dětí. Jeli jsme k kamarádovi od Petra, tam jsme vlastně sešli, potkali, no a pak jsme už drandili směr do Prahy, kousek tramvají a bylo to skvělý.
a je neděle, je po všem. Nicméně my jsme si to opravdu neskutečně užili. Bylo to úžasné. No a teď už je na čase vrátit se domů. Takže je před námi 500 kilometrů a valíme domů. Tady ještě fotečka se Škvorem, se Zavadou a samozřejmě nesmí chybět Pablo. Moc děkuji za shlednutí, mějte se krásně.